Hledáte místo pro rekreaci i celoroční bydlení v srdci krásné přírody? Máme pro vás poloroubenou chalupu v obci Červená Hora, situovanou v malebné krajině poblíž Babiččina údolí. Chalupa s užitnou plochou 139 metrů čtverečních je ihned obyvatelná a prodává se s veškerým stylovým vybavením, které jen podtrhuje celkovou atmosféru tohoto místa. V přízemí chalupy najdete útulnou obytnou místnost s krbovými kamny, plně vybavenou kuchyni, koupelnu se sprchovým koutem a toaletu. V patře se nachází pokoj s galerií s velkým stolem a výhledem do zahrady a 3 samostatné ložnice. Krásná zahrada se vzrostlými stromy je ideálním místem pro odpočinek a zajisté si získá vaše srdce. Obec Červená Hora leží v turisticky atraktivní lokalitě nad Babiččiným údolím. V dojezdové vzdálenosti 17 kilometrů máte Dvůr Králové, Trutnov nebo polské hranice. Okouzlující přírodu CHKO Broumovsko, která nabízí nespočet turistických výletů, si zajisté zamilujete. Tak neváhejte a přijďte se na tuto nádhernou chalupu podívat.